Jak se cítí paní učitelka Borýsková, když prochází chodbou plnou dětí? Všetky oči na mě, lebo mám svůj štýl. Jak si myslí paní učitelka Kočendová, že mluvíme anglicky? Jak doopravdy mluvíme anglicky? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, V. Na co myslí učitelé o přestávce? Kávu si osladím o trochu víc. Jak to vypadá, když pan učitel Gazdík diktuje zápis příliš rychle? Spomaň máš při vysokou rychlost, vnímám ju len šestým zmyslom. Co se nám snaží paní učitelka Mačková natlouct do hlavy? Promovat inženýři, sinus, kosinus, neskrytý a promovaní inženýři. Co když nás pan učitel Masař vyruší při našem přemýšlení? Do mého ticha tiše pročil on. Co nám říká pan učitel Gazdík, když opouštíme školní zahradu a vstupujeme do školy? Čistě bílé a žádná špína, jste si svého jména jistý, stejně tak musí mít tyhle boty čistý. Co může za naši špatnou náladu? Vykašle se na to zlato, ty nemůžeš za to, že mi je tak, jak mi je, nejsi to ty, je to jen chemie. Co si říkají kluci, když vidí naši paní učitelku Janičku? Jak reagujeme, když se nás někdo z učitelů zeptá, zda máme domácí úkol? Jo, že máš domácí úkol? Musím ti lhát, příteli můj. Jak se cítí učitelé, když mají na opravu moc písemek? Co když dostaneme za jedna z testů, na který jsme se vůbec neučili? Jak se cítí paní učitelka Urbánková, když opravuje naše pololetní slohové práce? Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla očí, snad ani list. Co často slyšíme od paní učitelky Herberkové? Už mi lásko není 20 let. Proč pořád chodí holky na záchod? Jak vypadají naše pozdní příchody? A Jana, zase pozdě. Kde jsi zase byla? Já byla v zámku vězněna. Kluky, neskovej už vaši, jo? Mám na těba chuť a stále tě chci. Kusok po kusku se utazím. Čau. Tak komu se dneska podíváme na zoubek? Dneska máme 20. Jojo, slečna Karolína Kočicová. Pojď, pojď, děvče. Právě já. No, pojď, pojď. Ale já už jsem byla. To už je dávno, tak povídej. Hej, povídej. Ahoj, kde jsme teďka? Úplně nahoře ve fyzice. Po schodoch, poznávám po schodě a poznám po schodoch, po zvukoch. Takže dneska si napíšeme test.
musím zvládnout sám. Ujel mi vlak i poslední metro z Bystřice. Paní, můžu dostat pár sekund navíc, prosím, na téhle test? Proč jako? Jsem dysgrafik a dyslektik. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází, a tak čekám dál. Zvonky štěstí, já slyším dát se snít a hrát.